A když ti má pomáhat, musíš správná čísla znát. A všichni. A když ti má pomáhat, musíš správná čísla znát. Když je někde kouře mnoho a plameny šlehaj z toho, číslo hasičů máš znát. Zavolej 150. Číslo hasičů máš znát. Zavolej 150. Policie, když je třeba, seznamu ne, musíš hledat. Zavoláš za chvíličku 158. Potřeba je pomoci při úrazu či v nemoci. Záchranka je tady hned, volej 155.